Jdeme pro neběčku. Jdeme. Tady otvírám dveře. Budu to všechno popisovat. Tady otvírám šplík, beru si klíče od auta, od domů, jdeme na to. Zavírám šplík. Otevírám dveře, já se přijdu úplně debil. Otevírám dveře. A jdu. Tady máme vrata. Odemču dveře. Odemču vrata. Zavírám vrátka. Tak jdeme. Šlapi. Jo, trošku jsem rozsekl, sorry. Otevírám auto. Odemčeme. Otevřeme. Vezmeme nápínačku. A jdeme domů. Zamčíme auto. A jdeme. Šlap, nádherná obloha. Prostě já. Nevím, co jsem točila, jsem prděpala asi. To jedno. Tak. Zavírám dveře. Pardon, kychruzy. Zamykám. Halfík. Ne, šafík. Zavírám dveře. Otevírám šuplík, dávám klíčky. Druhé klíčky. A zavírám šuplík. A jdeme, otevírám dveře. Zavírám dveře. A jdeme šlap. Vysouváme si botečky. Tak, zasínáme. Tak, teď jdeme po schodech nahoru. A to je všechno, bye.